Čau ty lidi, já jsem prvního videa na tytohle kanále z World of Warships, jsem tady společně s Patrikem. Asi ne? A dejte odber, nebo bude zlel. Tak máme tady první hru. A teďko pojedeme prostě přímo asi na základnu. Přesně. Vidíš, že má maskovanou loď? Jo. Francouzskou. No. A ty máš taky francouzskou loď. Já vím, tam krásnou francouzskou loď. A troubíme. A už tam jako vidím, dále. No, taky vidím. Ale daleko, takže tam nedostanu. Ale 8 kiláků, tam už dostřelím. Dobrý, ubral. OK. Jestli mám tam tohoto pervor, co se pojede tohohle křižníka. Torpedoes, dead ahead. Ale, taky jdu na něj. Hold below the waterline. We're flooding quickly. No tady tohle to se úplně nepovedlo. Bacha šikat z opera. Dobrý. Bacha. Tamhle z boku, tak to se na ně otáčíme. Pokud mě zabijou. Důstřel. To je pohoda. Bacha máš A nemám pravdu. Ještě se mi ten načetl. A já se tady zdržu. A už se mi to načetlo, takže dáváme turbo a jedeme na plnou. Ty máš nějaký cca 9000 HP. 9300 teďka mám. Po upgradeu. No, já zase jsem rychlej. No já dostřelím jenom 8 kiláků. Ale už tady vidím někoho střílet a vidím 10 kiláků. No. Nevadí, posuneme si to. Zabočíme, ať si vyhneme tady tím. Ale tady na boku je 4,5 kiláků ode mě někdo. Před střelem si. Netrefil jsem. Hele, už tady jsou 2 lodě přede mnou, takže to... No hele, 4krát jsem střílel, 3krát to odrazil. Kam zase odražení, zase odražení. Zase odražení. 4krát jsem se odrazil. Je to jedna. Hele, už tady po mně někdo střílí. Hele, já se ji předtočím. Takhle jedu. Vypustím takhle napřed torpéda. Před něj. Aby jsem ho vypnul. Jestli to povede. Nepovede, tak ho ještě dodělám. Hele, torpéda. Máš málo, no. Já si to nevšimnu v tohletě. Ale nevadí. Budu se koukat tady na Retyho. Když ho najdu ještě, tady je.
Ne, já chci na Rety, jo. Proč jsi tak daleko od lodí? No, to jsem na damageoval. Our team has taken the lead. Jde na pár hitů. Prosím vás. Ne. Kdo vyhraje? Rety nebo nepřátelská loď? Vypadá to zatím, že Rety vyhrává. I když po ní vůbec nestřílí. A teďka střelí a je mrtvá. Our victory is in sight. Teď už máme jedna loď a ta bude... We've destroyed an enemy battleship. Tahle loď je tady, vzadu. Útočí po ní tady dvojí teammatey. Loď zajíždí za skálu, ale taky hoří. Teďka Ne, nejsem. A teďka jsme vyhráli. Takže tady je mapa. Jedna loď... Jo. Kdyby se to načetlo, tak to moje taky bude velice krásná loď, ale zatím se to ještě nenačetlo, což je blbé. Takže To tady ani nevidím. musíme počkat. Jo, vidím. No, Ty máš taky jo, vidět. už jo. No, já mám Tigera, to je bitevní loď. A já tady mám turbo. Což je divný, nebo není to divný, ale... Jestli to je Ty- to a máš tam loď, tak to je healování, to se nedávej ještě. Ne, to já mám Ičko, na Ičku mám teďka turbo. A mám tady i torpéda dokonce. Já tady mám tu jakoby normální střelu. Jo, tak ty máš Tor- v pohodě loď, ale dívej se na moju. No, počkej, čeknu to zblízka. Já nevím. No, jako dá se. Komínu a máš ji příliš dlouhou a na konci noční. Já si Hele, ale- já zkusím se to... Ičko, to je to turbo. Jo. Hele, a co je to taková ta čtyřka, jak to má takový ten komín? To je ukání? Nebo co to je? To 4K, to je healování. on the horizon. Ne. Jo, ty myslíš to tečko, ale. Jo. Jo, tam, kde máš, jak máš okolo sebe to koláky, já to mám 19, ta už tady jako vidím. Enemy cruiser sighted. Viděl jsem to výstřel. A jo, takhle. Tak to je docela daleko. Od 13 kiláků určitě dostřelím teďka. Hele, a už tady po mě střílí loď. Spotter Já se returning tady to ship. namířím hezky. Ačko tomu obsazujeme tady. Jedu do Okej. tam bacha na torpédoborce, šuket. Já teďka tady střílím po nějaký lodi. No to je ten Krát jsem se torpédoborec, netrefil. jako se- Já posílám jedno torpédo. Pálím, ne? By mělo trefit, tak ne. Já tím pálíš na tu stejnou asi, co? Jo. Tak to je pohoda. Hele, zásahy cíle. Torpedoes to starboard. Dal jsem teďka. Ajaj, torpédo. Ale zapálil jsem, vyřádil jsem. Hele, a to bude nějaký torpédoborec, protože se mi moc nelíbí, že se... No, si taky myslím. Ale já tady taky pošlu nějaký torpédo. No a mě to... Has taken the lead. No, Torpedoes to starboard. no, tak to je blbý. Nevadí, tak se aspoň podíváme na rty, jo? To jsou ponorky, jo? Čeknu to... No, pod vodu to čeknout nejde, takže to je blbý. Ale ty uvidí. Takhle vypadá naše mapa, kde se teďka hraje. A jdem se podívat na Retyho. Já budu obsadit takhle
Tady je loď Retyho, kterou hraje. A moje loď už je dávno potopená. A ta loď je tady. Teďka jsme ještě portnout se na Retyho. Ale to nechci nějakýho. Někoho se portnout. Portneme se tady na nějaký ostrůvek. Budu se dělat náklad. Victory is in sight. Ale jednu loď je tady jakoby na kraji. Po který jde jeden teďka teammate. Hele, teďka zmizela ta loď. A teďka jsem se objevil. Ale jdem se podívat na Retyho teďka. Jak to s ním vypadá. Vypadá to v pohodě, protože já zatím přebíjím všech 6 děl, které mám. Tady mám, budu mít na jednu grubu a na návod, protože jsem bez nich, protože nejsem se jednoduše ničím potom. Tady je Rety. Obsadil oblast B. Dobrý, tak. Our victory is in sight. A už bývá jenom jedna loď. Enemy battleship destroyed. Která nevíme, kde je. A už ji vidím, je tady na kraji mapy. Já taky no. A zrovna na druhou stranu. No, To je jako na na sebe. skálu. A to už by se ti jako že... Jo, mink. Tak celá. Zatroubím. Vypadá to, že to zasáhne. A tak ne. Teď se koukám teďka na tu loď, po který nikdo zatím nejde. Já jsem po ní už párkrát vypálil. Ale teďka už tady jedna loď vylejzá, jako za skálou, a už posílá torpéda. Už útočil po sobě. A jen čekáme, jak ty torpéda tu loď trefí, což vypadá, že je trefí, protože Vypálil tadyhle to už určitě ty torpédy úplně čas. ty torpéda to trefí, protože to je přesně namířený a je to teďka. A moc mu to neudělalo, no, ale další tam prostě. Ale ubralo mu tu víc jak polovinu, si myslím. No tadyhle ta loď, to už. A další torpéda a teďka je Tak lidi, pro tady tohle video to bude všechno, já se s vámi někdy loučím u dalšího videa, čau čau.